Hezký den, já vás opět moc zdravím a dneska budu odpovídat na otázku Míši, která píše: Dobrý den, Deniso. Jsem dvakrát rozvedená a koupila jsem si váš kurz Školy šťastného partnerství, abych zjistila, proč došlo v mém životě dvakrát k rozvodu. Já tady podotknu, že ten online kurz Škola šťastného partnerství od nového roku je pod novým názvem Tajemství šťastného vztahu. A Míša dál píše: Hodně dlouho jsem si myslela, že jsem nějaká vadná a že nejsem schopná partnerského soužití. Jenže při sledování vašich videí jsem zjistila, že jsem úplně normální ženská. V obou předešlých vztazích ani jeden z mých partnerů nechtěl pro záchranu vztahu nic aktivně udělat. Oba mi v podstatě říkali, že oni jsou takoví, jací jsou, a já si musím zvyknout. První manžel mě po 2 letech po svatbě začal fyzicky a psychicky týrat a já držela ještě další 3 roky, protože jsem to nechtěla vzdát. Tak a teď se dostávám k tomu, na co se chci zeptat. Existují vůbec nějací muži, kteří se vážně zamýšlejí nad tím, proč jim zkrachoval vztah a co pro jeho záchranu mohli udělat a neudělali? Ve vašich videích často mluvíte o tom, že iniciátorkou nějaké změny jsou většinou ženy. To je pravda, to říkám. Většinou, ne vždycky. Takže v párovém soužití nějakým způsobem svého partnera přiměje, aby společně změnu nastartovali. A co ten zbytek nezadaných chlapů? Nemůžu se seznámit. Pokud se někdo objeví, je to to samé, co mý bývalí partneři. Tak mě napadlo, jestli na vašich kurzech jsou nezadaní muži, kteří chtějí přijít na to, co mohou udělat proto, aby ve svém budoucím vztahu neopakovali stejné chyby. Tak to je zpráva, kde je hned několik otázek a já na ně postupně budu odpovídat. Jednak bych se ještě chtěla vrátit k tomu, jak Míša píše, že při sledování mých videí zjistila, že je úplně normální ženská. A já tohle chci trošku zdůraznit, protože my velmi často ve vztazích si říkáme, že ten partner je nějaký divný. A to si i ženy myslí o mužích, že je necitlivý, že nekomunikuje, že nespočet věcí. A na druhou stranu mnoho mužů si o své ženě, když začne projevovat emoce, říká třeba, že ta žena je snad blázen, že by měla jít do psychiatrické léčebny, nebo co se to vlastně děje. A některý z těch našich pozorování zkrátka vyplývají z toho, že my jsme úplně jiní než náš partner a to se začne zobrazovat víc a víc po určitém čase. A to, co nám připadá nepřiměřené, zvláštní a tak dále, může být docela normální projev té druhé bytosti. A když to slyšíte z nějaké třetí neutrální strany, tak to zkrátka přinese hodně úlevy, určitého nadhledu a lehkosti do toho vztahu. A je přirozené, že každý z nás jsme úplně jiní. Nejenom jako muži a ženy, ale i každý z nás jsme určitý typ, máme určité dispozice, máme určité vnímání světa a samozřejmě máme svoje vlastní filtry, které vycházejí z toho, do jakého prostředí jsme se narodili, do jaké rodiny, v jakých přesvědčeních jsme vyrostli a tak dále. A je přirozené, že si hledáme k sobě protějšek, který je v mnoha ohledech jiný než my sami, tak abychom se mohli doplňovat, abychom společně vytvořili něco silnějšího. A to je i ta perspektiva, ke které vás chci inspirovat, abyste tu rozdílnost partnera nevnímali jako nějakou chybu nebo vadu, nebo to hodně trpěli tím případným stínem toho nedorozumění a podobně, ale abyste byli moudří a využili to, že ten druhý člověk je úplně jiný. Tak jako se to dělá ve firmách, kdy se staví týmy a ty týmy se stávají z lidí, kteří jsou velmi odlišní a právě proto ty firmy mohou dobře fungovat. Protože se navzájem ti odlišní lidé doplňují a každý přináší nějakou jinou perspektivu, jiný úhel pohledu. Někdo je hodně racionální, někdo emotivní, někdo je zaměřený na výsledky a někdo jiný na atmosféru a vztahy. A každá ta část je velmi důležitá.
Takže firmy o tom už vědí, aspoň ty moudré firmy, a využívají toho a sestavují týmy z lidí, kteří jsou velmi odlišní, aby společně vytvořili silný celek. A to stejné platí i o partnerství. A pokud to nevidíme, tak se můžeme trápit tou vzájemnou odlišností a říkat si, že se mnou je něco špatně, s tím druhým je něco špatně, a snažit se jeden druhého předělat. Ale když jsme moudří, tak dokážeme využít tu odlišnost jeden druhého a společně vytvořit silný tým. Jo? Tak to je ještě k těm odlišnostem mužů a žen, ale současně i odlišnostem každého z nás, protože každý z nás neseme určité kvality, které jsou jedinečné, a ty se můžou navzájem doplňovat, ať už jsme v jakémkoliv prostředí. A znovu k dalším otázkám, které tady Míša píše. Sice existují vůbec nějací muži, kteří se vážně zamýšlejí nad tím, proč jim zkrachoval vztah a co pro jeho záchranu mohli udělat a neudělali? Pochopitelně. Já takových mužů potkávám mnoho. Potkávám je na svých kurzech, potkávám je na svých konzultacích, píší mi e-maily a dotazy. Zkrátka takových mužů po světě běhá opravdu hodně. A musím říct, že to jsou muži, kteří z mého pohledu jsou velmi moudří, mají schopnost sebereflexe, chtějí na sobě pracovat, chtějí se rozvíjet, chtějí vytvářet pozitivní vztahy, chtějí milovat svou ženu a ochraňovat ji a tak dále. Takže odpověď je ano, takových mužů je na světě velmi, velmi mnoho. A já se dostanu k té další části otázky, proč teda takové muže nepotkávám, jak píše Míša. Nemůžu se seznámit, pokud se někdo objeví, je to to samé, co mý bývalí partneři. A to je právě to, kde je ten zakopaný oříšek. A ve výsledku my v tom vylepšování našeho života chtě nechtě vždycky musíme začít sami od sebe. Ať už se to týká vztahu, práce, kvality života, pocitů, se kterými se setkáváme. Takže jakoukoliv změnu, kterou ve svém životě chceme udělat, musíme zkrátka nastartovat tím, že začneme měnit sami sebe. A já to vysvětlím trošku víc v kontextu pro Míšu. Protože je pravděpodobné, že Míša, tak jako řada z nás, v tom či onom ohledu, vyrostla v prostředí, kde byla bolest, kde láska mohla znamenat drama, kde mohly být hádky, kde, nebo naopak tichá domácnost a další věci. A my, zejména když jsme děti, tak my vstřebáváme jako houby to prostředí, které je kolem nás, což znamená naše rodina, a to jsou naši rodiče, to je širší rodina, babičky, dědečkové, celá ta rodová linie z obou stran. Je to prostředí společnosti, ve které se pohybujeme, to znamená naši sousedi, přátelé, lidé v našem okruhu, a my vstřebáváme jejich pohled na svět, jejich emoce, a to vytváří určitou strukturu našeho pohledu na svět. Každá ta zkušenost se do nás otiskává a jako výsledek vzniká takový filtr, kterým my vnímáme svět. Bohužel také dochází k tomu, že i když jsme vyrostli v prostředí, které bylo například plné dramatů a nelásky, tak my si právě to drama a nelásku ukotvíme jako svůj domov. A to neděláme vědomě, to se děje často podvědomě. A my, když vyrosteme a začneme si vytvářet naše dospělé vztahy a rodiny, tak máme tendence vytvářet prostředí, které je více či méně podobné tomu, co jsme zažili doma. A to znamená, že si vybíráme vztahy, které jsou kompatibilní s tím naším hlubokým vnitřním přesvědčením. A je pravděpodobné, že u Míši, ať už na té vědomé, anebo spíš hluboce podvědomé úrovni, je přesvědčení, které v sobě obsahuje i tu informaci, že
já nevím, muži jsou zlí, muži jsou líní, muži nepracují na vztahu, já je musím obsluhovat, tady vařím z vody, jo? To nejsou věci, které by Míša do e-mailu vypsala. A to nemusí být na té vědomé úrovni. Jo? Tyhle věci jsou často hluboce ukryté uvnitř nás a my si je vůbec neuvědomujeme, že s tímhle pohledem na svět žijeme. Každopádně potom v praxi života to znamená, že máme tendenci vytvářet vztahy, kde si ověříme, že máme pravdu. Že ti muži, anebo na druhou stranu ženy, takový zkrátka jsou. A dokonce to naše vnitřní nastavení má takovou sílu, že i kdybychom potkali partnera, který je úplně úžasný, tak my svým vlastním přístupem ho budeme tvarovat do toho, aby například na nás křičel a aby jsme měli opět to drama, na které jsme si na té hluboké úrovni vnitřně někde zvykli. A vůbec z tohoto pohledu není zvláštní, že někdy jsme my sami úplně jiní s novým partnerem, protože pokud jsme si vybrali někoho, kdo na nás vytváří jiná očekávání, tak i my se začínáme chovat jinak. My se zkrátka navzájem ovlivňujeme. Každopádně, to je ta teorie a ta cesta ven je skrze to, že my v první řadě nepracujeme na vztahu, nepracujeme na dobrém výběru partnera, ale aby vůbec k tomu dobrému výběru partnera a kvalitnímu vztahu mohlo dojít, tak potřebujeme začít pracovat sami v sobě, se sebou. A to většinou znamená, že potřebujeme posílit lásku a respekt, úctu, kterou máme sami k sobě, ke své bytosti, ke svému tělu, ke svým pocitům, ke svým myšlenkám, ke svým přáním. A čím víc lásky a pozornosti dokážeme dávat sami sobě, tím víc lásky a pozornosti jsme schopni dát i tomu světu venku. A tím víc lásky a pozornosti můžeme i přijmout. Takže ta výživa začíná od nás samotných. Jo? To, co si přejeme získávat od druhých, v první řadě dáváme sami sobě. A může to zahrnovat a často zahrnuje i takovou etapu léčení, kdy si zvědomujeme třeba i potlačené pocity, smutky, vzteky a tím zvědomováním a současně pozorováním a současně nepotlačováním my umožňujeme, aby tyto věci z toho našeho systému odešly, odpluly. Ale nemůžeme je vyzmizíkovat. My je potřebujeme přijmout a to znamená znovu procítit, znovu prožít, ale tentokrát vědomně, bez dramatu, že je tam plný prožitek, ale současně je tam i ten pozorovatel v nás, který se dívá a který už má určitý odstup, určitý nadhled, určité porozumění. Jako kdybyste se na sebe dívali třeba z pohledu svého již starého já, třeba si představíte, že už je vám 90 let a nebo 99 let a máte všechnu moudrost, kterou jste za ten život načerpali a najednou se na svoje 40-leté nebo 30-leté nebo 50-leté já díváte úplně jiným způsobem s tím odstupem těch dalších mnoha desítek let. A z téhle moudrosti vy sledujete i svoje vlastní pocity, ke kterým získáváte větší odstup a určitou lehkost a nadhled. A tím znovu prožitím a současně pozorováním svých vlastních prožitků my jakoby vyprazdňujeme i to, co se v nás mohlo naskládat za ty roky našeho dospělého života, našeho dospívání, i našeho dětství, i ve výsledku těch nespracovaných pocitů našeho rodu. A k tomu chci taky říct několik věcí, protože my máme tendenci, když něco cítíme, tak proto najít nějakou příčinu, pojmenovat to, zanalyzovat a tím
jako kdybychom měli najít nějaké řešení. Ovšem jsou pocity v každém z nás, které ve výsledku ani nejsou naše. Jednak sebou neseme celý balíček pocitů, které pocházejí z naší rodové linie. To jsou pocity, které nebyly dostatečně přijaty a vyjádřeny našimi maminkami, tatínkami, babičkami, dědečky a tak dále. A ty pocity, které byly takové zametené pod koberec, to zahrnuje i rodová, o tom se nemluví, tak tyhle prožitky máme tendenci stělesňovat. A to znamená, že i ve svém životě můžeme cítit něco, o čem vůbec nevíme, odkud se to vzalo. A je to zkrátka takový dárek té naší rodové linie. A nebo je to zkrátka dárek naší společnosti, naší kultury. Protože my nejsme oddělení jeden od druhého. A pravděpodobně většina z vás zažila, že když jste s někým, kdo prožívá smutek, že s ním cítíte a najednou máte taky slzy v očích a jeho pocity cítíte v sobě, ve svém těle. Zrovna tak můžeme zrcadlit radost, někdy úplně bezdůvodnou, nakažlivou, protože my sdílíme ty pocity jenom na základě toho, že jsme společně. A tím chci současně i říct, že pocity je dobré cítit a současně z nich nedělat velkou vědu. Oni zkrátka přijdou a odejdou, tak jako cokoliv dalšího v našem životě. A ta rada pro Míšu a pro všechny ostatní, kteří chtějí nějakým způsobem zlepšit tu realitu vlastního života, partnerského vztahu, přitáhnout si partnera, který bude jiný než ti všichni dříve, abychom neopakovali zraňující a nefunkční vztahy, tak to moje poselství je, jak už jsem říkala, začít láskou a výživou k sobě. A ta láska a výživa k sobě znamená taková jemnost a soucítění a přijetí toho, co prožívám, s láskou, s péčí, protože kdo jiný by se za vás měl postavit, když ne vy sami. Jo? A my jsme často sami sobě těmi nejtvrdšími kritiky. Ovšem, když se nám povede tuhle dynamiku měnit, tak měníme i celý náš život. A i o tom je v neposlední řadě například přepis limbického otisku, což je takový půldenní program, kdy ve vedené meditaci procházíme vnitřní cestu našeho života od doby před zrozením, pak samotné zrození, dětství, dospívání. A tam takzvaně přepisujeme to, co v té době se stalo neúplně ideálním způsobem. A tím, že si vytváříme jiný obraz naší minulosti, tak ale reálně ovlivňujeme naše prožívání teď a tím i naše očekávání a naše situace, které v tom životě pak nadále vytváříme a se kterými se setkáváme. Takže i přepis limbického otisku je něco, co vám ze srdce můžu doporučit pro práci s těmi tématy, o kterých mluvím v tomto videu. A je to program, který pořádáme několikrát do roka. Teď ho budeme mít v neděli od 4 hodin odpoledne v Praze. A kdybyste nestíhali tuto neděli, tak za pár měsíců bude ještě další termín. Takže tam můžete to, o čem mluvím, podpořit ještě jiným způsobem. Už bych asi jenom shrnula to, co jsem říkala ještě jednou. Když chceme ve svém životě cokoliv zlepšit, když chceme cokoliv zlepšit v tom světě venku, naše vztahy, situace, do kterých vstupujeme, pracovní vztahy, partnerské vztahy, to, co nás v životě potkává, to, co prožíváme, tak ten úplný základ je, že s respektem a úctou stojíme sami při sobě a že máme soucit, to znamená soucítění s tím, co se v nás děje, a čím víc respektujeme svoje pocity, svoje tělo, svoje zkušenosti, čím víc respektu dáme sami sobě, tak tím víc respektu nám pak spontánně vyjadřuje i naše okolí. A naopak,
když zažíváme, že se k nám druzí chovají bez úcty, že nás zraňují, je velmi, velmi pravděpodobné, že to opět odráží vztah, jaký máme sami k sobě. To, jak k sobě vnitřně na té hluboké úrovni promlouváme. A pokud to tak je, tak to neznamená, že to tak musí zůstat, protože my jako lidé máme možnost cokoliv si uvědomíme, začít měnit. A i když je to pro vás třeba takový začátek cesty a nevíte zatím úplně, jak vykročit, jak se to dá udělat, protože to, o čem mluvím, znamená, že vy vytváříte svoji novou realitu v určitém váku. Jak se říká, když se máš naučit plavat, narodíš se na poušti. A to je úžasná metafora, protože vyjadřuje velmi mnoho o tom, skrze co my v našem životě rosteme. A často stojíme před výzvami, že potřebujeme do svého života integrovat něco, co vůbec neznáme a nevíme, jak vypadá. A je to ten náš životní úkol. A samozřejmě, když se nám to povede, tak náš život rozkvete na mnoha úrovních a my víc a víc začínáme cítit ten smysl našeho vlastního života, začínáme víc chápat svoje vlastní dary, začínáme mít víc a víc chuti se podělit s ostatními o to, co můžeme předat. Já doufám, že vás to dnešní video inspirovalo. Určitě sdílejte, ať se o něj podělíte i s dalším okruhem lidí a s vašimi přáteli. Pokud budete chtít víc inspirace, najdete ji na mém YouTube kanálu a další zdroje informací najdete i na mém webu denisapalečková.cz, kde je také řada videí, spousta článků a kde se dozvíte i o programech, které pro vás mám, ať už jsou v online podobě, a nebo kurzy naživo, což bývají většinou víkendové semináře, ale i desetidenní výcviky. Zkrátka tam najdete další spoustu zdrojů. Já vám přeju moc krásný den a přeju vám, aby váš život byl naplněný radostí, láskou a štěstím.